Takže ahoj, my vás vítáme u dalšího videa z Minecraftu Star Wars. Dej to trochu víc nahoru, aby tam byla vidět ta grafika. Grafika není nic moc, ale... A ukaž jim to nahoře, co tam je. Zvedni to trochu. Koukněte na tu oblohu. Jo, už se začíná stmívat, dávej pozor. Dolů. A vidíte, je to verze 0.13.1, ta nejnovější. Hej, tak to, že tě furt vidím. Jdeme. Tak co si dá s Takže my vám ukážeme brnění meče. Tohle je diamantový meč a je to jako od toho mistra Fista, nebo od nějakého Jedi. A potom tady máme enchantlou pistol, kterou vám ukážu, jak funguje. Dej tam jeden náboj. Tak 6. Vám ukážu toho víc. Jo. Koukejte se. Takhle se zamíříte a boom. A vyrábí se to stejně jako luk. A řekneme, jak se to vyrábí. Ukaž to. Jo. A já na to už nemám ty věci, takže už to asi neudělám. A zkoušeli jsme taky moťák, ale bohužel nám to nešlo. Jo, zkouš ještě tamto, jak máš ten krumpáč. Jo, a tady tohle to jsou krumpáče. Ne, tady ten krumpáč, jako vidíš. Jo, tohle to jsou různé cheaty, no jestli chcete kamarády, nebo my jsme to teda vůbec nečítovali, my jsme to už udělali. Já už jsem totiž hrál hodně dlouho, takže já vám řeknu, jak se vyrábí. Takže jak se vyrábí luk. Jo, Luk se vyrábí. Luk se vyrábí. Oni to vědí, No, Tomáš tak musím to říkat. Akorát tak. Takže tady vám ukážeme helmu Clone Troopera. Já jsem totiž Jedi, mám zajímavý skin. Takhle vypadá. Počkej, já vám to ukážu celý, abyste viděli to brníko. Já jsem omylem udělal víc. No, nedělej to, aby tam to bylo vidět, tak? Takhle to vypadá. Mám to ještě ukážu. Je tak? to krásný. Ne, tak. Čau. Jo, takže Tak jim zamávej, vím. Ne, to nejde, takhle to nejde, to. Ať jo. Takže, a tady máme hasák, neboli krumpáč. On na tebe čumí. Buď stichá, Tak jo. prostě. Jo, Darth Vadera. Jo, a ještě vám ukážu Lorda Vadera. Jenom tu helmu. Tak. Tak. Vám to ukážu, tak. Lord Vader. Tak, takhle vypadá Darth Vader, ještě vám ho ukážu. Takhle vypadá Darth Vader. Yes. Tak. Sice to není nic No, moc. nic moc to není. Tak. Jo, a něco ulovit třeba do nedru. Jo? Jdi něco ulovit do nedru. Pigmana, nebo tak toho ducha. Ukaž jim, jak to vypadá, jak odstřeluješ toho ducha. To ne. Mě bych se... A jedna chyba tohodle, že když postavím nether portál, že se mi to portne třeba tady, nebo tady, nebo se mi to ještě portlo tady takhle. Tak. No, omlouvám se fakt za tu grafiku, ale my to natáčíme na tabletu a jinak na kameře my nevíme, jak to. Takže se moc omlouváme a byli bychom rádi, kdybyste dali pár lajků. Jo, a najdete nás Filip a Filip. Aha. Tak, tady máme nějaký... A ukaž jim pivo. Jo, tohle je pivo a vyrábí se to jako ta polívka. Jakoby ta houbová polívka. No, akorát, že já teďka nemůžu pít, protože
hraju na survival. Ne, to není A hlavně, No, jakoby, že tam jsem ne, to nechtěla dát. že oni tam nějak nejsou ty masa takový. Jo, a tady je ještě něco dobrýho, hodně, že tady máte Nedr. portály. Tady Portály. ty Ale nedávej portály. si to doma, já jsem si to jednou dával. Já vím, tak. A už mi to nešlo jakoby A zničit. tohle to je... Tohle To je písek. Abyste Je. jenom věděli. Já jsem vás chtěla s tím jenom přeznámit, abyste věděli, co... No už musíme končit. Ne, Nebo- ještě nebudem Tak končit. jo. Je to Je to velmi dobré. 5 a tady minut si a máte- 38 sekund. A teď uvidíte, jak zabijím. Krávu. Ovci. Ovci nebo krávu. Tak, Čau. Vzpomínáš, jak jsme tady bouchali? tak. A tady vidíte, jakoby, kolik jakoby se zabíjí. Jo, a tam to, jak vidíte, to bílý, to je kaktus. A tohle to je... A tohle to je ten... A to... písek a tohle to jsou takový... Ty stromy. Stromečky malinký. Který Ti nejdou. Jdou vyndat, ale jenom toužící. Jo, bylo by dobrý, kdyby jsme měli tu vesničku. To abych to chtěl vypadat, tak to vypadá. Jo, a tady si všimněte, že vlna vypadá hodně jinak. A tady, Nevypadá jako vlna. A tady tohleto Je sklo sklo. vypadá o hodně líp. Jo, a ty dveře taky o hodně líp. A dveře vypadají úplně stejně. Každý. Tak. Je to trochu... Ej. Pardon, omlouvám se moc. A ukáž jim ten crafting table. Jo, a tohle to je crafting table. Vyrábí se ze dřeva. Jo, a ukážu vám ještě takhle knihovničky a enchant table. A můžeš, Tady mám lapis lazuli. aby si mohl jakoby něco... Jo, a takhle vypadají postele a dělají se normálně. No pod ním jsou, ono to vypadá jako knihy. Že jo. Mhm. Tak jo. A zatím, tak. Jsme vás s tím seznámili a já teďka nechci moc nic dělat, ale tak se někam vydáme. Ale musíš si udělat cestičku, aby si věděl. Já mám teleport, takže vím, že když někam zabloudím, aspoň budu vědět. Tak se portnu. Ukáž jim kaktusy. Tohle to jsou kaktusy, akorát, že já nevím. Jak píchají. Takže nepíchají. Nevíme. To vypadá jak vlna. To vyhodím. Tak. Pojď. Tady bylo. A takhle vypadají zajíčci. No, takové zuby. A slepice vypadá černě. Kde jsou strašně. Tak já už půjdu. Mám už to vypnout? Ne, ještě ne. Tak jo. Až za chvilku. Jo, tak já vám teďka ukážu port. Takhle půjdu, tak. Ale a jsem tady. Hustý. Co se dostalo? Jo, tady máš sklo. To nejde vidět. Jo, máš tam dveře. Zajímavý docela. Jo, zajímavý. Hustý. Tak my už budeme končit. Takže ahoj a jmenuji se Blacky. Čau a dávaj ty lajky teď. Čau.